Posláním teologické fakulty je zprostředkovávat poznání Boha. Je to takový rozcestník. Může pomoct lidem nasměrovat tím správným směrem. Pro mě osobně ten největší význam v 20. století a vlastně v jakémkoliv jiném století je skloubení těch dvou rovin. Vzdělání a roviny duchovní. Aby tady lidé nacházeli víru, naději, lásku, úsměv, to je všechno. CMTF by v 21. století měla přinášet otázky a hlavně možnost na ně svobodně odpovídat. My se tady potkávali lidé, učili se moudrosti a vědění a navzájem se obohacovali. Ta teologie je velmi opovrhovaná, často braná jako taková popelka v těch vědách a přesto je to královna. Mám za to, že tahle fakulta může přinést lidem prostor k setkávání, k dialogu, k rozlišování. A to nejen setkání meziosobní, ale také setkání naší racionality, rozumu a víry. Protože rozum nejde proti víře.